Chcete zhubnout? Jeste naše tabletky a schodíte za 2 měsíce rovných 20 kg. Chcete mít štíhlou linii? Pijte náš dietní nápoj. Chcete schodit 5 kg za 1 týden? Pak si pořiďte náš vibrační pás. Podobný výroky se na nás valí ze všech možných stran, ale občas mezi nimi zapadnou ojedinělý výroky, které by nám mohly být i užitečný. A jedním z nich je například: choďte denně 10 000 kroků. Přemýšleli jste někdy, kolik za den ujdete kroků? Průměrný člověk v dnešním světě, v dnešní přeteknizované době s svým sedavým povoláním, půjde v průměru sotva polovinu z toho. Žena, která navíc se stará ještě o domácnost, něco mezi 5 a 6 000 kroky, a člověk, který se do práce a z práce vozí autem, jenom kolem 1500 kroků. Přitom chůze je zcela přirozený pohyb. Před dávnými doby, když člověk byl lovcem sběračem, tak aby se uživil, nachodil mnoho kroků. Chůze nezatěžuje klouby, nezatěžuje svaly. Pomáhá posilovat naši vlastně velký svalový partie v celém našem těle. Zvyšuje náš energetický výdej, snižuje hladinu glykózy, glykémie, cholesterolu a snižuje krevní tlak a naopak zvyšuje odolnost proti stresu. Málo kdo ví, že chůze je taky dobrý prostředek k hubnutí. Podle výzkumu, který se dělal, by člověk pro své zdraví měl ujít právě o něk 10 000 kroků, a pokud je jeho cílem zhubnout, tak by měl ujít něco mezi 12 a 15 000 kroky. 10 000 kroků se rovná 450 kilokalorií, což je jako hodina aerobiku intenzivního. Pokud chcete zjistit, kolik tak ujdete za den kroků, dá se stáhnout na proto aplikace z internetu do mobilního telefonu, a pokud to váš telefon podporuje, tak vám změří počet ujetých kroků. Problém s telefonem je ten, že ho nenosíte všude sebou. Většina lidí se ho nebere na záchod, nebo když si jde jenom udělat kafe. Takže získáte tak nějak hrubý odhad toho, kolik ujdete. Samozřejmě existují ještě krokoměry, které si můžete zakoupit, a těch je celá řada. Můžete je nosit buď to na zápěstí, místo hodinek nebo náramku, anebo za pasem, jako to nosím třeba já. Já jsem si vlastně pořídil takovýto krokoměr, který má v sobě i historii, kde můžu listovat a vidím počet ujitých kroků za jednotlivý dny. Navíc se mi synchronizuje s telefonem a odesílá informace na internet. Možná to někomu přijde zvláštní, ale je to dobrý na to, protože to člověka motivuje překonávat sám sebe, ujít těch kroků víc a vidí postupně, jak se zlepšuje. Díky tomu vlastně jsem pořádal i výlet na Sněžku, o kterém tady mluvil Lukáš, kdy jsem ušel rovných 37 026 kroků. Což je můj rekord od té doby, co tady ten krokoměr mám. A samozřejmě mě to teď motivuje tento rekord překonat, a když už jsem se přiblížil i číslu 40 000, tak dostat se přes ně. Vlastně, když jsem si ten krokoměr pořizoval, tak jsem zjistil, že ono to není tak snadný ujít těch 10 000 kroků a že mám problém ujít sotva 6 000 kroků. Teď jsem ve fázi, kdy není pro mě problém ujít denně 8 000 kroků, ale třeba 10 000 kroků jsem ušel minulý týden jenom 4krát. Takže jak tady toho cíle se dá dosáhnout? Začal jsem v práci chodit po schodech. Je to 7 pater, takže to byl docela za začátku problém, ale naštěstí jsem měl v práci kolegu, který to chodil. Takže jsem začal před obědy chodit po schodech a nějak už jsem si na to zvyk a od začátku roku už chodím jenom po schodech. A další věc je třeba zaparkovat auto dále od domova nebo od zaměstnání a dojít to pěšky. Nebo napsat kolegovi e-mail, zprávu s dotazem, ale prostě za ním dojít. Nejenom, že jsem zjistil, že se to i rychleji vyřídí, ale ještě se přitom i projdu. Potom, teď jsem začal i rád chodit s odpadkami, protože to jsou kroky navíc.
nepletu si ani cestu po takových těch vyšlapaných trávnicích, ale raději to obejdu. Pokud někteří z vás třeba jezdí MHD, tak je dobrý vystoupit i o zastávku dřív a prostě se projít ten zbytek cesty. A o víkendu teď mě to více motivuje právě chodit na takový výlety jako na Sněžku, anebo se jen tak prostě projít do lesa. Říká se, že pokud ujdete sotva 5000 kroků a nemáte žádnou jinou sportovní činnost, je to velmi málo a není to dobrý pro zdraví. Vlastně dnešní technická doba přinesla to, že můžeme dosávat našich cílů rychleji, pohodlněji, ale zase na druhou stranu nás pobrala o to nejcennější, o pohyb, kterýho je méně a méně, a o tu chůzi. Dneska lidi právě moc nechodí. A rostou na nás nároky, přibývá stres a to se všechno podepsuje na našem zdraví. Pokud tedy máte sedavé zaměstnání, jste obézní, kouříte, málo sportujete, máte hodně stresu, nebo vaši rodiče byli obézní, tak to můžete mít dispozice, a nemáte rádi skupinové sportovní aktivity, kde řve hlasitá hudba nebo na vás křičí cvičitelka, tak je možná tato právě volba pro vás. Pořiďte si krokoměr a ujděte si svých 10 000 kroků denně, protože každý krok se počítá.